Kauza IKEM. 6. října Generální inspekce bezpečnostních sborů obvinila dva členy bývalého vedení IKEM z vydírání dvou významných kardiochirurgů. Investigativní novinář Jaroslav Kmenta však zjistil, že válka lékařů v jedné z nejprestižnějších nemocnic Česka má zřejmě daleko hlubší kořeny a zdaleka není tak jednoznačná, jak se zprvu mohlo zdát. Kdo je v celém příběhu vyníkem a kdo obětí? Proč situaci vyšetřovala místo policie právě Gibbs? A proč novináři Kmentovi hrozí až 50 tisícová pokuta? Ne, na to se budeme ptát v dnešním epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu vítám investigativního novináře a spisovatele Jaroslava Kmentu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kmento, při četbě obou vašich článků s názvem Zločiny v nemocnici, které byly vydané v magazínu Reporter, je až neuvěřitelné, kam všude ta chapadla té pomyslné chobotnice v IKEM vlastně sahají a jak moc jsou zapletená. Mohli bychom tady na začátek možná se pokusit je trošičku pro naše diváky rozplést a pojďme možná začít tím, že vysvětlíme, kdo je kdo v té kauze IKEM, jinými slovy, kdo jsou hlavní aktéři. Uhum. Tak nejdřív si asi po, pověsme, že jde o uh, velmi významnou nemocnici, která patří k jedním vlastně nej, a nejdůležitějším uh, zdravotnickým zařízením v České republice a taky tm, co do mezinárodní prestiže. Listě uh, mnozí uh, čt, uh, diváci budou znát prostě hlavní postavy. Lékařské postavy toho zařízení, který prostě vždycky mají velké úspěchy s různými transplantancema, anebo s operacemi hlavně srdce. A já vždycky říkám, že, když někomu vyprávím, na čem dělám, tak vždycky říkám, jo, pamatujte takového toho pana doktora Pirka s tím motýlkem na krku, jak on prostě jako je velevážená osobnost, tak o něm teďko nedělám, takže se to vždycky jako propojuje. Tak vojkemu. Pak tam najednou k mému úžasu, zafungovalo to, že tam vyrostly a, mezi sebou takový hodně silný jako lékařský lobby, dejme tomu, a to zjednoduším na dvě části, mm -hmm. kteří spolu nejdříve vyrůstali jako velcí kamarádi a přátelé, ty dvě skupiny, a pak vlastně se začaly uh, jako, rozhádávat a v podstatě se z, z nich stá, stali nepřátelé. A tím reprezentantem na té první straně, bych řekl, to je prav, právě vážený pan profesor Jan Pirk, a jeho takový dlouholitý spolupracovník ten je na jeho straně Ivan Netuka. A na té druhé straně stojí vlastně bývalý ředitel té nemocnice, pan Stiborek, a jeho statutární zástupce a taky významný a uznávaný lékař Jiří Malý. Já jsem vlastně pak přišel na to, že i když tam hrajou roli e, jména Pirk a i toho ex-ředitele Stiborka, tak ty nejdůležitější v tomhle sporu jsou právě ti dva Netuka versus Jiří Malý. Mm. A o tom to celý vlastně je, a tam začala vlastně nějaká taková, bych řekl, válka doktorů, která se pak vlastně přenesla i do té vyšší společenské sféry. Mm -hmm. A vy osobně byste tu kauzu glosoval na síti X jako prohnilý proti prohnilým. Máte vy osobně jasno o tom, kdo je v této kauze vlastně potenciálně obětí a kdo je vyníkem? Tak lidi, ta kauza vlastně začala tak, jakože my jsme byli postaveni díky mediálním výstupům, které běžně vyplývaly z té situace a z té atmosféry posledního, dejme tomu roku, protože tady máme ty, ty dobré, to znamená pana Pirka a pana Netuku, a že ti zlí jsou vlastně ta druhá strana, to znamená pan Stiborek a pan uh, Malý. A když to pak jakoby dosáhlo do té míry, že se m, v, letos v létě bylo zveřejněno, že pan Stiborek má vážný reputační problém, což ještě potrhuje pravda, uh, to byl vážný reputační problém, že má. Um, Kromě svého povolání ředitele nemocnice i vedlejší biznis s půjčováním peněz vlastně v lichvářském vlastně kurzu tak to se myslím, že ukázalo, jakoby, jo, podívejte, to je ten špatný. Jo. Takže on musel rezignovat. A pak najednou se objevily bezpečnostní složky státu a začaly dělat domovní prohlídky, zejména vlastně u těch dvou, hlavně u toho pana Stiborka a u pana Malého. A pak se z toho ukázalo, že ti dva jsou podezřelí, že vydírali ty dva takzvaně hodný Pana Pirka s tím no, panem Netukou. A ten mediální obrázek byl takhle vlastně jako daný tím, co se fakt stalo. Já se tomu nedivím, že, že média vlastně přinášela jako zprvu takové ty jasné informace, tady jsou ty zlí a tady jsou ty hodní a tak dále. Ale ono, vlastně, když se ponoříte do toho problému, tak vlastně zjistíte, že tam úplně všechno nesedí a e, může to být trochu jinak. Jo? Mm. A mně se vlastně podařilo po nějaký sérii desítek schůzek. Uh, jak si nasát tu atmosféru, pro mě novou atmosféru. Já se věnuju činu prostě organizovanému zločinu, anebo vysoké politice samozřejmě. A to prostředí těch uh, doktorů mi bylo vlastně donedávna cizí. Ale pak jsem pochopil, že to má prvky nějaké války doktorů, až bych řekl s nějakýma, skoro bych řekla, metodama práce, skoro jako organizovaného zločinu. Ale to říkám opravdu v úvozovkách, neberte mě úplně za slovo. A mě vlastně na tom začala za, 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 zajímat e, ingerence generální inspekce bezpečnostních sborů. A to byl vlastně takový ten moment, e, třeba když si to dohledáte různě, když budete se k tomu cestou zpátky do různých článků, tak zjistíte, že až teprve, dejme tomu, v polovině srpna vyšlo najevo, e, že. E, Generální inspekce bezpečnostních zborů přišla do IKEMu a dělala ty domovní prohlídky, respektive k těm dvou takzvaným úzovkách, těm zlým, tomu panu Malému a panu Stiborkovi. A mně to přišlo divný, od samého začátku, prostě, protože si úplně nalejme si čistého vína. Prostě Generální inspekce bezpečnostních sborů, takzvaný GIPS, je v, je, má ze zákona jakoby povinnost, nebo vlastně má rámec právní pracovat na případech, které souvisí s trestnou činností policistů, celníků nebo příslušníků vězinské zprávy. Nic jiného vlastně dělat nemají. Mm -hmm. A najednou přijde, přijdou tyhle ty inspektoři a šetří vlastně civilní osoby a tady v tom případě z, z Ikemu. A to mě na to přišlo divný. A pak jsem po těch prvotních schůzkách vlastně pochopil, že ta jejich role v tom může být umělá. Respektive že oni do toho vstoupili tak nějak jako se záminkou, že tam sledují i ty zákonné cíle. A for byl v tom, že ti takzvaně bývalí dobří vlastně v té kauze, pan Pirk a pan Netuka tvrdili, že když byli vydíráni při osobních zkuskách tou partou z toho vedení i kemu, panem Stiborkem a panem Malým, tak že jim vyhrožovali, že je budou kriminalizovat, že ať už jim dají pokoj, protože to byla válka o moc v Ikemu, aby se jedna parta mm -hmm. udržela, anebo aby druhá vlastně přišla k moci, tak ta jedna parta vyhrožovala údajně a, říkali, budeme vás kriminalizovat s pomocí nějakých zpřátelných policistů. Jen tak prostě možná to řekli ve dvou, třech větách na několika místech. A ten Pirk s tím netukou se toho chytli a vlastně usoudili, Což je na tom vlastně podezřelý už jako ten začátek, Jako, že budou rovnou oznámit tu trestnou činnost, pak po nějaké době budou rovnou na GIPS. Mm -hmm. Já když jsem si uvědomil, o co tam běží, že tam jde o nějakou fakt formu možného vydírání, tak je to normální kriminalita, kterou by měla šetřit kriminální policie. A já jsem si uvědomil, říkal jsem si, co by asi tak dělal. 100 dalších občanů této země, kdyby se dostali do nějakého pracovně právního sporu s nějakým vedením svým ve firmě a řešilo se tam něco i neblahého pro mě a cítil bych se být uh, um, jako zastrašován a mm. nebo dokonce vydírán. Co bych šel dělat? Já bych šel rovnou na policii prostě na tu kriminální policii. Nenapadlo mi mě vlastně si rovnou jako vyhledat ten Gibbs a říkat, no oni totiž ještě ve finále někde prostě jako cancíček malý prostě někde v tom trestním oznámení říkali, že, se, že, že, budou využívat k té kriminalizaci policajty. Je to celé vlastně Hmm. A dodnes mi to přijde vlastně jenom taková obezlička toho. jak. Možná připomeňme, že GIPS hmm. vlastně v té své zprávě neschledal zapojení žádného nebo nenašel žádné angažmá žádného policejního příslušníka hmm. v této kauze. A potom se tedy nabízí otázka, proč vlastně i nadále v tom, v tom případu vůbec GIPS nějakým způsobem hmm. figuruje. Vy jste um, hovořil o nějakém vašem kontaktu, který vám řekl, že to šlo například z hora. Hmm. Odkud z hora? No, podle mých informací se ta věc měla tak, že ze začátku, když tam to trestního známení vlastně přišlo ze strany pana Netuky a pak pana, i pana Pirka, tak uh, si tam normálně jako běžně to projeli a říkali, aha, ale tohle to asi by mělo dělat policie. Takže to chtěli vlastně předat normální kriminální policii, ale pak najednou údajně, teď to musíte brát s tím, že to je podle jednoho nejmenovaného zdroje, ale velmi uh, důvěryhodného z prostředí um, bezpečnostních složek státu, že dostali pokyn ze Zora, aby to dělali. To znamená, aby to dělal Gips. A já jsem si to vykládal tak, a dalo mi zapravdu další série Sůzek, anebo těch dalších informací, které jsem k případu měl, že by to mohl být pokyn právě z zmíst někde z úřadu vlády, a anebo dokonce z vedení toho Gipsu, protože si to někdo přeje. A tady musím teda zdůraznit jednu věc. Ono je zajímavé to, že ten oznamovatel toho trestného činu vydírání, ten pan Ivan Netuka, je zároveň poradcem premiéra Petra Fialy. Takže on má vlastně takovou tu pozici na tom úřadu vlády, kdy i kdyby prostě... A zároveň Gips odpovídá vládě, pojďme to také. Opuště. Přesně tak, vlastně ředitele Gipsu vlastně jmenuje eh, premiér eh, po, po, nějaké konzultaci s parlamentem a tak dále. Že? Jako, jako, jako taky. Tak tam jsou najednou třecí plocha, že si jako řeknete, proč to pořád dělají. A dokonce pak v jedné fázi, co jsem se pak dozvěděl, byl nějaký pokyn nějakého dozorujícího nebo, nebo kontrolního e, státního zas, zas, zastupitelství v té věci. A oni sami ještě v průběhu té kauzy vlastně říkali, a proč to vlastně dělá GIPS? Neměla by ta příslušnost být vlastně předelegována někam jinam, aby to dělala, e, k, jako, aby to dělala normálně kriminální policie, že i v průběhu té kauzy se někdo jiný, nejenom novináři, zaobírali tím, že to je fakt jako nestandardní. A tehdy se zastal jakoby té věci dozorující, podle mých informací, dozorující státní zástupce z městského nebo, vod, pardon, obvodního státního zastupitelství, který dohlížel na to vyšetřování a řekl, ano, měli by to třeba případně dělat, ale protože už mají rozjetý uh, ty úkony tam a, a tak dále a hledá se jakýsi imaginární policajt, který by mohl v té údajné kriminalizaci jako vystupovat, tak to nechme dodělat ten gips a uvidíme. A vlastně on vzal na sebe tu zodpovědnost toho, že se to děje a, a dělo. A Musím teda říct, že pak jako když došlo k tomu, že se jakoby částečně uzavřela ta kauza toho vydírání, což bylo někdy v začátkem října letošního roku, tak v usnesení o zahájení trestního stíhání těch dvou, to znamená pana Malého a pana ex-ředitele Stiborka, kteří jsou tím pádem obviněni z vydírání Netuky a Pirka, tak tam bylo ale naprosto jednoznačně z, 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 jako napsáno v tom usnesení, že je pravda, že policista, který by se mohl nebo měl podílet na té trestné činnosti toho vydírání, se nenašel. A že takový vlastně možná neexistuje. Hmm. Já jsem se teď dočetl někde v, v tisku nějakém rozhovoru, pod, poskytoval pan ředitel GIPSu, jaký rozhovor, a on tam říká, že jsou pořád ještě na stopě. Já si myslím, že to je spíš takový jako, jako ochrana toho, obrana toho, aby abychom uhájili svoje, svoje renomé, nebo bych tak řekl. Prostě to pro mě zapojení Gipsů do té věci je nestandardní a proto vlastně se z toho tvoří větší kauza, než by to třeba možná na první pohled vypadlo. Protože by to byl za normálních okolností nějakých spor dvou skupin nebo možná dvou z nepřátelných doktorů a v podstatě si řeknete, no a co s tím má co dělat vlastně vláda nebo, nebo, nebo společnost jako taková, no tak ať si to tam vyřeší. Že? Mm -hmm. Ale prostě najednou to zapojení GIPSu v té věci je opravdu nestandardní. Vrchní komisař GIPSu vás vyzval, ať mu poskynete vaše dokumenty a k tomu vám navíc hrozí pokuta 50 tisíc korun. Mm -hmm. Ona e, právnička e, reportéru, reportéra e, vlastně nějakým způsobem reagovala, tak jak se ta situace vyvíjí teď? Mm -hmm. e, vlastně my, když jsme přinesli nějaký první nálož těch zásadních informací k té celé kauze, abychom jako zobjektivizovali tu věc, že to není jenom o tom, že tady existuje parta hodných proti zlým, ale že to je vlastně, jak já říkám, prohnilý proti prohnilým a že vlastně i ta skupina těch doktorů, kteří oznamovali to vydírání, mají vlastně taky možná nějaký vážný problém ve svém profesním nebo respektive podnikatelském životě, kvůli kterému vlastně možná údajně vydírali vlastně, nebo tlačili ke zdi ty dva, zase ty svý dva protivníky. Takže to se ale celou dobu nešetřilo. A my jsme vlastně přicházeli s tím, že jsme chtěli upozornit na to, že pozor, tady se děje něco špatného, jak si to hřiště, na kterém se hraje, není fér. A uh, když jsme tohleto první část zveřejnili, tak jsme se dostali po takový nějaký zvláštní tlak. Víte, já jsem jako zvyklý na to, že se dostávám, jako investigativní texty, které píšu, tak jsou, jako, jdou na, na, jako hodně na komoru, jak se tak říká lidově, anebo jsou velmi přísné, tvrdé, tak, že to vyvolává různé reakce. Ale jsem zvyklý, jako když třeba píšu o mafii, takže přijde nějaká zvláštní výhruška, nebo když píšu o nějaké problému ten týkající se vysoké politiky, tak najednou přijde nějaká reakce směrem do redakce, se třeba politik stěžuje na moji práci a podobně. Ale tady jsem trošku nečekal ten přístup to, ze strany toho státního GIPSu. A m, taky jsem zvyklý na to, že se státní orgány ozývají, ať to jsou různé inspekce nebo policie, chtějí nějaké svědecké výpovědi nebo třeba nějaké dokumenty, ke kterým jsme přišli. Ale, ale bylo to dělané vždycky, a to i za, a teď zdůraznuju, za Babišovi éry. A Babiš mě neměl nikdy moc rád. Já jsem ho hodně kritizoval. Taky za jeho éry se postupovalo uh, docela, jakoby uh, bych řekl, v rámci standardních pravidel. To znamená, že mě v té době před několika lety oslovil Gibbs a požádal mě o podání vysvětlení v, v nějaké konkrétní věci. Tady vůbec k tomu nedošlo. Hmm. Tady přišlo rovnou mě, mě, do datové schránky, mě jako Jaroslava Kmenty, oznámení, ve kterém bylo přibližně napsáno, vyzýmáme vás e, v dané kauze IKEM, abyste nám vydal všechny dokumenty, na kterých, které jste schromáždil. Pokud tak neučiníte do tří dnů, pokud nám to nedonesete na centrálu Gibbs, tak vám uh, můžeme udělat pokutu 50 tisíc korun a je možné vydat soudní nějaký, nebo respektive nějaký úřední příkaz k vydání té věci, což možná můj výklad znamená, jako třeba i nařízení, třeba případně domovní prohlídky. No a tohle jsem vlastně dostal a říkal jsem, no fíha, co se to děje, jako to je úplně nějaký jiný přístup. Uh, a proč zrovna, zrovna já? Hmm. Nebo protože. Za normálních okolností se taky děje to, že přijdou takovéhle žádosti. Když už teda přijdou takové žádosti, tak přijdou na šéf redaktora anebo na vydavatele, který je zodpovědný za obsah toho, toho co jsme vydali. Ale že si vybrali zrovna mě. Ta zkratka, že, že, že si vybrali mě, že postupuju takovým způsobem, by mě vyvolala takový tendence si myslet, a podle mého mě oprávněně, já to říkám subjektivně samozřejmě, že je to forma za, na, za, zastrašování, nátlaku. Abychom se nepouštěli dál a já vám řeknu, tohleto, já jsem ne, to nebylo moje rozhodnutí, co bychom s tím činili dál. To já jsem prostě okamžitě přeposlal svému šéfredaktorovi redaktorovi do reportéra, Robertu Čásenskému a zároveň i redakční právnice, paní Janě Čížmárové. A čekal jsem na jejich reakci, já jsem si říkal, tak třeba jsem neobjektivní, třeba mě to jenom jako vyhodí z kolejí, prostě, že, že jsem autor a že mi tohleto píšou, tak počkám, co řeknou, co mi poradí a no, oba dva úplně bez jakýchkoliv dlouhých sáhlých analýz vlastně, tak prvotní říkali, pro boha, co jste dovolil? Nebo proč takovým způsobem postupují? Reakční právnička říkala, no, já se od toho okamžitě ujmu a v žádném případě nedoporučuji, abyste tohle to podstupoval a navrhuju prostě, abychom nevyhověli té žádosti a vysvětlili vám proč. Takže vlastně já jsem řekl, ano, dobře, a my jsme se domluvili, že jim nevyhovíme. A hrozí tedy ještě teď ta situace, že byste měl zaplatit tu pokutu nebo dokonce, že byste měl vydat uh, vaše dokumenty? No, my jsme udělali jako redakce jeden zásadní uh, důležitý krok. My jsme dali GIPSu na vědomí, že nebudeme vydávat tyto dokumenty, že redakce se za mě postavila v tom případě a že šef-redaktor sám napsal otevřeně a řediteli GIPSu, že on je ten, se kterým by měl v té věci komunikovat nikoli nějaký redaktor, který pracuje v rámci redakce na nějaké kauze. To je jedna věc. A druhá věc je, že jsme to medializovali i jakoby v rámci nějakých novinářských institucí a to mělo docela velkou odezvu v těch týdnech, kdy se to stalo. A oni zatím dali v buzovkách to řeknu pokoj, protože prostě ne, nemám od té doby žádnou jinou odezvu jako typu, že by na mě tlačili. Ještě teda řeknu takovou docela zajímavou věc. To jsem také jako se s tím nesetkal. Možná je to jenom nějaký osobní selhání konkrétního toho vrchního inspektora v té věci. Ne, nemyslím si, že by to byla nějaká systémová práce, že by takhle byly ty úřady dneska úplně jako řekl, zproblematizovaný, to ne. Fakt si myslím, že to je to jenom nějaký úlet jednoho mm -hmm. člověka z toho GIPSu. Že ten vrchní inspektor, který mi napsal tuhle výzvu, tak a dal mi tam tu lutu těch tří dnů, tak on se mi po těch těch třech dnech ještě neuplynula vlastně ta třídenní lhuta, mm. ale v rámci toho tě, třetího dne, tak se mi odpoledne ozval na mobil a zeptal se mě, jestli teda přijdu odevzdat ty dokumenty. A jsem na ně koukala a říkám, pro boha, a proč mi to vlastně voláte, proč se ptáte? No to já se jenom ptám prostě, jestli tady s váma máme počítat. A já jsem mu řekl, vám přijde do datové schránky nějaké vyrozumění od redakce a respektive i ode mě, Prostě s svým uh, právním zástupkyně. Mm. A to je všechno, jak s váma budu komunikovat v této věci. Tak jsem mu dal najevo, že prostě, uh, ať tohle to na mě neskouší. A on možná si to oni neuvědomují, no? ale když vám takovýhle postup jako zvolej, tak je to vlastně takový to vytváření jako nátlaku mm. na mě. Že prostě jako, hele, k panáčku, dej si, dej si pozor, protože my, my můžeme cokoliv. Oni pak říkali, Přece my máme jako zákonný možnost použít ten institut té výzvy, vydání věci. To mají, to samozřejmě mají, ale proč to neudělají lidsky, normálně, tak, jak by měli, to znamená, třeba požádat o to podání výsledení, tam by se třeba dozvěděli, jestli já ty dokumenty vůbec mám, hmm. anebo jestli je mám moci redakce, aby se mohli teda s tou výzvou obrátit na někoho jiného. Proč tak nečinili, podle mě, a my jsme se nacházeli, nebo respektive já jsem se nacházel mezi, mezi fázích k tomu, že jsem pracoval na té kauze dál. A vlastně jsem sbíral další podklady pro další vývoj toho případu. A to jsme vlastně přinesli v tomhle listopadovém čísle. Takže v momentě, když mi přišla ta výzva od GIPS, tak já jsem byl v nějakém jako půlce toho příštího textu. Tak si asi tak jako řeknete, nebo si, si říkám, aha, tak jako vás to mělo znejistit, jako abyste do těch klávesnic v, v, v úzovkách tolik nebušil. Je ještě je velmi zajímavý fakt a to jsou ty materiály, které použil právě bývalý ředitel Stiborek, který tedy údajně vyhrožoval. Tak co je, jak blízko jste se k těmto materiálům dostal, co vlastně na nich je a víme něco o tom, zda jsou skutečně pravdivé? Uh -huh. Protože Gibbs pracuje s, s domněnkou, že jsou to falzifikáty. Uh -huh. Tak nejdříve si pověsme to, že o existenci těch materiálů vlastně se jsme se mohli dozvědět díky tomu, že proběhla domovní prohlídka v, uh, u, těch, u toho pana Malého a u pana Stiborka. Protože policie zaznamenala, že tam našla jakési dokumenty, kterými při těch předešlých debatách interních uh, s tou druhou skupinou lékařů vždycky jako by údajně vyhrožovali tomu panu Pirkovi a panu uh, Netukovi. Na jedné nahrávce, která byla v té kauze pořízena panem Netukou, protože on se údajně chtěl bránit proti případnému dalšímu jako hrubému nátlaku, tak si to soukromně nahrál na svůj diktafon nebo na, na svůj nahrávací zařízení. Tak tam na té, na té, nahrávce je údajně podle přepisu gipsu, který pak použil vlastně jako součást jako důkazu tak tam je napsáno, že v jedné chvíli při tom hovoru, který měl pan Malý s panem Netukou, takže mátil nějakými modrými deskami o stůl a říkal, když nebudeš s náma na jedné lodi, přibližně asi něco v tomhle tom smyslu, a nebudeme si rozumět tady v IKEMu, když půjdeš proti nám, tak já tyhle ty dokumenty prostě nakonec teda opravdu vytáhnu. Takže to bylo takové jako v průběhu té kauzy údajně jako nikdo netušil, co tam by mělo být. A při těch domovních prohlídkách, které ten GIPS udělal, tak tam zadrželi část asi zřejmě té dokumentace. A ono je to zajímavé. A to je právě ta věcná podstata toho problému, na kterou já se snažím poukázat od samého začátku. Jestli se tady má šetřit možné, říkám možné, podezření na vydírání ze strany pana Malého a pana Stiborka, tak by se mělo ale vyšetřovat i obsah těch dokumentů, protože to ukazuje na určité biznisové aktivity pana Pirka a pana Netuky, kterými by se měly zaobírat státní orgány. A to, že to nedělají, je další podezřelá věc a podezřelá vlastně i aktivita toho gipsu, proč se tak neděje. Proč rovnou přejali Jenom argumentaci pana Pirka a pana Netuky, že to jsou falešní dokumenty. Ty a máte do... informace o tom, zda se tomu někdo bude věnovat? V dané chvíli, v tento okamžik, já myslím, že díky tomu, že jsme se do toho pustili jako novináři, jsme zveřejnili dva, dvě reportáže v časopise Reporter, že to snad jakoby neutichne a že se snad najde v rámci toho, těch orgánů činných v trestním řízení nebo na úrovni vrchního státního zastupitelství někdo, kdo na to dohlíde, aby se to opravdu jako vyšetřilo. A ale kdybychom to neudělali, tak si, mm. tak si to řekněme úplně upřímně, já si myslím, že by se ten, těma do, dokumenty nikdo nezaobíral. A že by Gibbs řekl, ano, pan Pirk s panem nesku tvrdí, že to jsou falzifikáty a oni to vypadají, že to asi teda, teda budou a neschledanou. A, a, a bylo by to vlastně nějakou zavření. Pojďme možná vysvětlit, co je obsahem těch hmm. dokumentů. Já vím, že je to velmi složité, ale kdybychom to mohl nějak zjednodušit. No, úplně v koce, v zjednodušení. To jsou vlastně velmi senzitivní listiny, které ukazují o tom, že byly v zahraničí, v Lichtensteinsku, založeny minimálně dvě společnosti, nebo dvě takové trusty, offshoreové struktury, který, se kterými měli co dočinění a teď vycházím z těch dokumentů, jména Ivan Netuka, to znamená současný poradce pana premiéra Petra Fialy, a také jméno profesora Jana Pirka, mimochodem současného senátora zvoleného za TOP 09. A ti, tito dva lidé jsou z těch dokumentů, to vypadá na to, že měli být konečnými beneficienty nějakých zisků z těch offshoreových společností, které byly zřejmě založeny. Je tam naprosto jasně uvedeno, kdo na pokyn nebo na přání těch konkrétních osob, to znamená pana Pirka, pana Netuky, kdo zakládal tuto offshoreovou strukturu, je to firma Schindlers se sídlem ve Vaduzu, která se specializuje na takovéhle operace. A jsou tam další série, několika dalších jako dokumentů, ze do kterých si vyplývají další jako de detailní stopy tomu, abyste si člověk jako mohl říct, to nebude zřejmě jenom falešná nějaká listina, kterou by někdo vytvořil nějakým falešným razítkem. To bude všechno asi souviset se vším. A zajímavé je, že z těch firm, které tam jsou jmenovány, které vznikly, tak jsou zajímavé dvě. A jedna se jmenuje Cardioport a druhá se jmenuje Omnimedics. A když to zjednoduším, tak um, uh, CardioPort je starší záležitost, která sahá, dejme tomu, do let 2010 až 2013. Mm. To je taková živá firma v té době. A OmniMedix je, je vlastně, jakoby, najednou přichází jako takový spíš, jakoby, pokračovatel tohle toho biznesu, a, a to trvá dodnes. A teď si řekněme, v čem ta pointa tohohle toho, proč tam nějaký tyhle ty konkrétní jména jsou těch firm? Zajímavé je, že v případě kardioportu existovala v Česku firma kardioport se sídlem v Kladně, která dlouhou dobu, vlastně celá léta, měla takovou roušku tajemství, kdo ji vlastně vlastní. Protože v té době, když získala zakázky v českém zdravotnictví a v té době to ještě nebylo tak zákonem dané, že, že musí být jasná struktura vlastníků, aby si každý mohl vidět, kdo je teda ten majitel té firmy. Tak to tam bylo vlastně tak udělané, že, že jste se to nedozvěděli, protože to bylo někde uh, jak se, mm, za, zamotané tak, uh, že, že to normální člověk a, ani novináři prostě nedokázali vypátrat. Že dostali právě ty zakázky hmm. v, v IKEMu přes uh, zvláštní komisi pro posouzení veřejné zakázky, v které předsedal právě pan profesor Pirka. Místo předsedu byl Ivan Netuka. Hmm. A na to působení této firmy upozorňovala média už v roce 2011. Tak jak spolu souvisí ty firmy? Je to tak... Uh, Vlastně, teď si trošku dejme jako střih a řeknu background z té minulosti a pak se vrátíme do té současnosti, jak to s tím souvisí. Jo. A ta minulost byla vlastně o tom, že na vládní úrovni se tehdy rozhodlo o tom, že bude dodávat do nemocnice ICAM většinu těch zdravotních pomůcek a přístrojů, Protože jsou specifické a jde o významnou nemocnici, tak to prostě bude dělat jedna firma. Nebude to prostě se zakázkovat na, na desítky nebo stovky dalších malých výběrových řízení, ale udělá se to tady tak, že se prostě na vládní úrovni vybere firma, která to bude dělat a přes ní to půjde. A vybrala se firma Cardioport se sídlem v Kladně. Zajímavé bylo, že v té době v nějakých dozorčích radách nebo, nebo v, ve funkcích té společnosti o. o u které se nevědělo, kdo je vlastně majitelem, tak vystupovali lidé, kteří byli hodně blízcí k tehdejším jako vlivným lidem okolo ODS, respektive okolo Kmotra Romana Janouška, tehdy velmi silného vládce, jak ty neformální politiky. A eh, oni za tu dobu, co byla vlastně schválena tato speciální vlastně smlouva s touhletou společností Cardioport, tak Cardioport získal zakázky jenom v IKEMu za dobu toho působení do roku 2013 14 asi v hodnotě 1,1 nebo 1,2 miliardy korun, což je velká suma už jako. A v roce 2011 se, když se začalo tak nějak ve společnosti hodně mluvit o tom, o tom vl velkém vlivu těch pražských motrů takzvaně, okolo Odesky, zejména srocených tak se objevily na veřejnosti první zmínky o tom, kde by mohly být stopy nějakých jejich angažma. A bylo zajímavé, že tehdy, myslím, investigativní novináři z aktuálně CZ přinesli první sérii reportáží, které se týkaly vyloženě jenom kardioportu, jako ty kauzy jako takový. A vlastně už tam poukazovali na to, že to je divný, že se to vůbec takhle přijalo, že tam není vlastnická struktura a že ty lidi, kteří se okolo točí, jsou spíš blízký k motrům, tak pro boha, proč se takhle vlastně tunuluje státní rozpočet zbytečně a tak dále. A tehdy tehdyším ředitelem té nemocnice byl jakýsi pan Jan Malý. Pan profesor, docent Jan Malý. Tak to říkám jenom takovou odbočku. To je syn, pardon, tatínek, tatínek toho je jednoho ze současných aktérů, těch, který byly původně jako považovány za ty zlí toho pana profesora Jiřího Malého. A náměstkem v tehdy v té době toho pana docenta Malého byl Ivan Netuka. Ten, který si stojí na té druhé straně toho sporu. A myslím si, že pak nastala v té době, když se to jako světla poukázala, je novinářská světla poukázala na to, že se tam děje něco špatného, tak si myslím, že jako oni šli do ústraní všichni a radši jako byli rádi, že se tomu nikdo už jako příliš nevěnuje. že ta kauza svým způsobem nějak usnula. Myslím, že nový minister zdravotnictví tehdy, Leoš Heger, jako nakázal, aby se v podstatě ta smlouva už neprodlužovala, aby se dělalo všechno pro to, aby se, se postupně vypověděla svým způsobem, aby se takovým způsobem nešlo. A vlastně ta kauza byla zametená pod koberec. Nikdo už nepřišel na to v té době, co bylo ve věci. A teď střih, a teď ty nové dokumenty, které najednou máme v ruce, které vlastně ukazují na to, že za jedněmi z těch beneficientů toho biznesu, toho kardioportu v tom Lechtonštejnsku by mohli být přímo dva profesory z IKEMu, to znamená Jan Pirk a Ivan Netuka, tak vám vlastně ukazuje jako to, že to bude asi mnohem větší problém, že jestliže tam to, to patřilo z části pražským kmotrům okolo ODS, tak do toho byly vlastně vzatí i ti, kteří jim to zařizovali i v rámci té instituce, protože v tom IKEMu musí být někdo, kdo tak jako s váma tak jako pomrkává a vlastně si, si, s ním říkáte, jo, když my to zařídíme, my, koupíme zrovna tyhle ty přístroje, tak to pak dáme do toho balíku, který bude v rámci tyhle ty firmy, která bobtná a ze kterých budeme mít fakt všichni získat ty doktoři, anebo nebo i ti biznismeni od těch motrů. Tak tohle vlastně všechno ukazuje na hrozně zajímavý jakoby systém, který fungoval. A pak střih, pak tam máme najednou tu novou společnost, Omnimedix, která je ještě zajímavější v jednom, že tato společnost funguje na, na českém trhu jako hodně dlouho a dejme tomu, my jsme spočítali v rámci veřejně přístupných zdrojů, že přibližně asi od roku 2016 až do dnes, měla zakázky v českém zdravotnictví, zejména s, s nemocnicí IKEM, a dodala, tato společnost dodala do IKEMu přístroje a za vše, všechno možné zdravotnické prostředky za už asi 1,8 miliardy korun, což je ještě víc vlastně, než to byla ta původní, ten kardioport. A tady u té společnosti je ještě zajímavá jedna věc, že zatímco u kardioportu nejde úplně propojit, že, že, že by bylo kardioport, v kladně, přímo pro spojený s kardioportem z, z, z Vaduzu, protože tam ještě chybí jedno nějaké propojitko, který možná je někde eh, asi v těch lištentenských strukturách ty firmy právnické, tak tady to je docela zřetelnější, protože v českém obchodním rejstříku najdete, že v českou firmu Omnimedics eh, vlastně založila společnost Omnimedics Vadus. Přímo vlastně elektročeňská matka to je, to je v té firmě. A střih a dokumenty, které měl v zdržení právě pan Malý a pan Stiborek, najednou ukazují, že OmniMedix LTD ve Vaduzu, že jedním z těch beneficientů zásadních a vůbec jakoby sjednatel toho, že vznikla tato struktura, byl vlastně Ivan Netuka. Uh -huh. A tím se vám jakoby ten příběh vlastně mnohem víc jako uzavře a klade tu otázku, do jaké míry... Uh, získával pan profesor Netuka, pokud je to on, kdo teda byl beneficientem těch listin. Musím zdůraznit tady na tom místě, že já jsem ho několikrát konfrontoval s těmi fakty a on několikrát zdůraznil, že s tou strukturou v Lichtenensku nemá nic společného, že popírá, že by vůbec žádal o její vytvoření a že on z toho nic nemá, respektive on v tom nefiguruje. On se od toho úplně distancoval. To zřejmě asi tvrdí i tomu Gipsu, proto oni se jaksi naslouchali tomu A nešli asi dál jakoby v tom prověřování. Jenže já to beru prostě tak, že tady máte prostě. Tady se trošku jako samozřejmě chováme, trošku jako investigativní novináři jsou tak trochu jako policajti, že se, když sbíráte nějaké uh, důkazy o nějakém těžkém zločinu nebo nějaký složitý jev, prostě, tak se tam musíte jakoby vyznat v tom. Kde je míra nějakých důkazů a, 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 a kde je ta síla jejich? Jo? To znamená, že když vám tvrdí něco jeden člověk, tak to neznamená, že to je prostě pravda. Vy si musíte prostě ověřovat. Další sérii, dalších pobočných indicí a důkazů a vlastně zjistíte, že sice můžete vycházet z toho, že pan Netukat říká: Já s tím nemám nic společného, mm. ale ten obsah dokumentů vychází, vypovídá o tom, o tom, o tom. A, a další série dů, dokumentů zase říká něco jiného a je to je to zvláštní. A co chci říct, jako mě samotného, vlastně jako se vždycky, jako novinář se dostanete do takového jako vyvažování, že najednou zjistíte, aha, já vlastně, jako, jako když máte váhy a dáváte na to tu sérii těch důkazů a protidůkazů, tak do jisté míry by to bylo tak jako 50 na 50. Pořád byste nevěděl, kam se víc, jako čemu, jako jaké verzi se přiklonit. No ale pak tam přichází v úvahu jedna velmi důležitá věc a to je, že z těch dokumentů, v těch offshore, z těch offshoreových struktur vyplývá, že při zakládání těch firm, um, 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 zejména u um, OmniMedixu, um, tak figurovaly um, dvě dámy. Já se právě na to chci zeptat, protože vy jste uh, přišel vlastně s novou postavou do tohoto příběhu, teď v tom druhém pokračování vašeho hmm. textu. A to je tedy maminka Jiřího Malého. Hmm. Uh, Cituji: stopa maminka je jedním z detailů, ve kterých se může skrývat ďábel. To je tedy citace přímo z vašeho textu. Tak jakou roli? a předpokládám, že to je jedna z těch dám, o které hodláte mluvit. Je to tak, přesně. Uh, maminka Jiřího Malého, jak jsem zjistil, je notářka a uh, dlouholetá notářka. A ona se zná s Janem Netukou, a jak mi pan Netuka potvrdil, On je využíval pro nějaké svoje soukromé účely. On neříkal, že to je ve věci Omnimedixu jako takového. To popírá. Nicméně říká, že ji zná a že ji využíval pro nějaké věci z notářského charakteru. Co vám udělá notář? No, notář vám dá hlavně vždycky kulaté razítko na nějakou základní listinu, se kterou pak někdo chodí dál a, za, a třeba zakládá firmy a nebo další e, věci. No a tam se z toho ještě stalo, že to nebylo, že tam jméno jeho, ty, ty maminky, paní Malé, figurovalo nejenom v okamžiku jakoby zakládání té firmy, ale i ještě v jednom dokumentu. A ten jeden dokument byl také zajímavý, protože to byl vlastně dopis, který měl psát vlastně pan muž jménem Ivan Netuka do firmy Schindlers a psal tam něco ve smyslu. Mám tady u vás založenou offshoreovou strukturu a kdyby se mi někdy něco v životě stalo, tak bych si přál, aby ten zisk z těch firm, který tam jako je v držení tohohle toho všeho, tak aby 70% bylo přepsáno na moji manželku a 30% aby z toho měl zisk můj bratr. A je tam přímo uvedeno, že v této věci, kdyby se mu cokoliv stalo, ať kontaktuje neprodleně dvě osoby, a jedním z nich byla právě notářka Marie Malá, a ta druhá dáma, taky neméně zajímavá, je, je to nějaká právnička paní Ižovská a o ní v těch dokumentech je řeč ta, že vlastně se na ní měli v tom Schindlers, v, té, v tom Vaduzu obracet, případně kdyby se stalo panu Netukovi něco tak, aby že to všechno zařídí. To je docela zajímavý zase další jako série dalších vnitřních stop důkazů, které vás vlastně jako převažují v ty, na ty misce váh vlastně k tomu jakoby věřit té druhé straně toho spolu v téhle v konkrétní kauze. Neříkám vydírání, ale v tomhle problému těch dokumentů vlastně k tomu, že ty dokumenty nemusí být vůbec falešní. Jo? A že to, že to někdo prostě jako takhle dovedně šéfuje, ať se to vyšetřuje jenom jako vydírání a jenom jako, že to jsou falešní dokumenty, je svým způsobem vlastně o to víc alarmující, protože zřejmě já si myslím, že tím pádem by se vyleštilo jakoby ten problém s těmi dokumenty a nikdo by se jimi nezabýval. Musím zdůraznit, paní Malá se mnou o tom nechtěla mluvit, pan Malý řekl, že to nebude komentovat ty dokumenty a co jsem se dozvěděl uh, off the record od jiných uh, lidí z prostředí IKEMu, tak je možné jedna věc, že uh, tu dokumentaci měla k dispozici paní Malá o tom zakládání těch firm. A protože se na tom spolu podílela, asi zřejmě s větší mírou pak s paní Ižovskou, ale uh, a měl asi zřejmě v držení ten otec, docent, pan Jan Malý. Ale ten už bohužel nežije, myslím, že před dvěma lety zemřel. A jak se říká, asi zdědil vlastně tuhle tu sérii těch dokumentů a vlastně, když se do nich asi zřejmě tak nějak začetl, tak pochopil, že má proti sobě takového asi jako většího hráče, toho pana Netuku a že to asi zřejmě v, těch, v, těch, v, těch, v té vřavě a v tom boji to vedení to že to teda bude používat. A vlastně z toho celého se narodila vlastně kauza, která, který jsme svědky dodnes. Já jsem to vlastně zjednodušeně popsal do nějakého na, na své sociální sítě, m, protože, to řeknu takhle, když píšete text do časopisu, tak tam se musíte držet fakt faktů jako, jako takových na všechno prokázaný, nějakou formulaci a slovíčka. A já jsem si pak uvědomil pro jakoby, lidi, co to vlastně, o čem to vlastně píšeme, ten příběh, tak jsem jim to vlastně jako trošku přetvořil takovej synopsy. Jsem jim napsal, když synopse je takový krátký v obsah toho děje, když máte třeba nějaký film, jo, na, kterým, na, který chcete koukat, tak se chcete dozvědět, o čem to je. Tak já jsem, ten, když jsem jako vytvářel takovou umělou vůzovkách synopsy toho příběhu, kde ty fakta jsou pak v tom časopise, tak jsem napsal, že vlastně, vemte si to tak, Tady uh, si zřejmě založil nějaký pan významný doktor se svým dalším, svým kolegou prostě v IKEMU, offshoreový firmy, na, kterých prostě, na který navázal biznis s IKEMEM. Uh, ty dokumenty k těm uh, offshoreovým strukturám se dostaly do rukou jeho protivníka, pana Jiřího Malého, a ten uh, je měl v ruce. A když došlo ke sporu, protože oni mezi sebou měli v rámci IKEMU spory, tak to začal používat a říkal mu, ty, Ivane, neútoč na nás, protože my jsme teď ve vedení Ikemu a když ty na nás budeš útočit, protože chceš, aby jsme odešli z toho Ikemu, ale my nechceme, protože máme tady nějakou jistou podporu, ale ty prostě pořád jako tlačíš do toho, abychom uh, odešli, tak já tady budu, budu nucený použít ty dokumenty. Takže on vlastně jako vytvářel nátlak, to určitě, jestli to je forma jako institutu bych řekl, právního vydírání, to musí posoudit případně až soudy, ale jistý nátlak tam vytvářel. A takhle to vlastně vzniklo. A teď ta druhá fáze toho příběhu je, že si myslím, že u toho netuky, a teď buďme trošku i na jeho straně, řekneme, no tak Ivan Netuka se fakt cítil jakoby, pod tlakem. Jakože on měl třeba nějaký názory, jak víc ten, ten, IKEM třeba k lepšímu, cítil se tam utlačovaný, tak prostě, tak prostě to v něm bublalo. Ale v tomto bublalo dejme tomu, od roku 2016, 17, 18, nebo možná, to říkám až později, možná 2018, 20. A, a, v jedné chvíli on už to prostě nevydržel. A pak to šlo oznámit. Ale zajímavé bylo, že to šlo oznámit až ve chvíli, kdy se dostal do těch výsostně obrovských politických výšen, kdy měl jakoby tu jako jak řekl, ochranu, jako takovou imaginární samozřejmě, hmm. ale jako ochranu toho, že sedí v úzovkách i na úřadu vlády a je poradcem premiéra. Tak v tu chvíli takový jako máte výhodnější pozici, že když pak už jdete do toho obr sporu proti těm svým takzvaně vyděračům, takže si, si, budete jako víc jistější. Vlastně to celé bylo nastartované, to, to trestní řízení až ve chvíli, kdy, kdy pan Netuka se vlastně už byl jako chráněný v úzovkách na tom úřadu vlády. Pojďme jenom připomenout ještě sms která také se dostala na veřejnost. Budu citovat. Ahoj Honzo, budeme muset přetvrdit válek je prase, takže gloves off. Prosím, zakleknu na toho R. Krause. To je tedy znění sms kterou odeslal 13. prosince 2022 Ivan Netuka Janu Pirkovi. Roman Kraus, připomínáme je předseda zdravotního výboru Senátu a je senátorem tedy za ODS. Um, vy ve vašem článku dáváte tuto zprávu do souvislosti s faktem, že se původně plánovaná soutěž o vizi IKEMU a pana ministra Válka skutečně pak přeměnila v konkurs na ředitele. Máte proto uh, nějaké konkrétní důkazy anebo je to spíše o to, že došlo k nějakému zaknutí, spíše je to vaše domněnka, která vychází z toho, jak ty události na sebe navazovaly? Já vám to řeknu asi takhle. <laughs> uh, fakt, faktem je, že pan Netuka s panem profesorem Pirkem se delší dobu, dejme tomu od roku 2021 a dál, jako by snažili vyvíjet aktivity k tomu, aby bylo nastartováno nové výběrové řízení na ředitele. Protože z éry, kdy ještě nebyly u vlády ODS a pěti koalice, tak vlastně ředitelem IKEMu byl Michal Stiborek a jeho statutárním zástupcem pan Jiří Malý. A to se nelíbilo vlastně tělen těm dvou. A fakt dělali jakoby kroky otevřené nebo na úrovni politické, nes, nesveřejně dohledatelné, že debatovali o stavu IKEMu, že tam není něco v pořádku a že by se to teda mohlo změnit. A pojďme teda jako udělat možná i nové výběrové řízení. A myslím si, že tam byl faktor uh, ministra uh, zdravotnictví válka. Faktor takový specifický, protože Pan minister Válek jakoby nepatří, nepatřil v té době v té době, říkám, do, do, do té SMSky podle mého, nepatřil ani do jednoho, ani do druhého tábora. On byl sice za top 0,9 vlastně jako senátor pan Pirk, ale nebyl úplně schopen ochoten přistoupit na razantní myšlenku, rychle tam měnit vlastně poměry na tom ikemu, protože tam se dostavuje obrovská vlastně další křídlo té budovy za nějakých to je částka, možná miliarda korun. A další investice, vlastně, které ještě rozšíří, teď je to v nějakém průběhu, stavě, tak je vlastně hrozně nesolidní nebo, nebo netaktický vyměňovat to vedení v té firmy, nebo IKEM je taky firma, způsobem samozřejmě. Takže on k tomu přistupoval jakoby, tak, jako funguje to tam. No tak funguje. Fakt a ten vykazuje jako poměrně zajímavé zisky. Na účtech má někde kolem 1,6 miliard korun volných prostředků, což se v těch, těch polostátních nebo státních jako nemocnic vlastně jen tak nevidí. Takže on přistupoval k tomu pragmaticky a říkal, ne, já bych to radši neměnil. Ale tím pádem se dostával vlastně asi zřejmě do střetu s těmi koaličními partnery, zejména na straně ODS, kde to tlačil vlastně asi z mého pohledu nejvíc, asi ten Ivan Netuka jako poradce pana premiéra. A snažili se vlastně přesvědčit toho válka, aby jako přistoupil na to výběrové řízení. A on jim teda jako měl slíbit, že teda něco, jo. A on v té první fázi, v tom prosinci, nechal vypsat jenom výběrové řízení na vize, ale ne na funkci Vlastně nového mm -hmm. ředitele. A v té chvíli sedl ke svému mobilu pan tuká a napsal tu šílenou SMS svému kolegovi, panu Pirkovi. Nutnost důrazně, teď jedna věc, to nebyla veřejná SMS, to byla komunikace mezi nimi, samozřejmě, a ten způsob toho, jak se to dostalo na veřejnost, vlastně nebo. nebo tam je vlastně te... kvůli tomu obviněn pana Raška, který byl IT specialista IKEMu. Přesně tak. To bylo, zase samozřejmě nahrává do karet tomu, že se pojďme domnívat, jako jo, ten malý s tím Stiborkem používali šílené metody, protože oni od někať vytáhli tuto tu sms hmm. a pak ji nechali poslat vlastně tomu Válkovi, který, to, no, to nebyla SMS-ka Válkovi, to byla sms mezi, uh, mezi ne, netukou, ne, netukou a Pirkem. A, a díky zpřáteleným vazbám Zřejmě si můžu dneska už domnívat pana Malého s tím šéfem ajťáku. Tak ten ajťák mu říkal: Hele, já jsem zrovna mě požádal, pan Pirk, o. o opravu telefonu a viděl jsem tam tule sms a to asi v kontextu toho těch tlaků, který tady zažíváte, to by se vám mohlo hodit. No a někdo jeden nebo druhý si to ofotili, hmm. takže nevstoupili jako vnitřně do toho systému, toho telefonu, ale ofotili si obrazovku. A tu ofocenou obrazovku, tyhle ty SMS-ky pak poslal vlastně pan uh, malý vlastně panu uh, ministrovu Válkovi. Ale v ten moment, já si myslím, že u toho Válka to mělo samozřejmě psychologické moment. Ten malý věděl, proč to asi zřejmě dělá. Protože... to posílal tedy z nějakého uh, blokovaného anonimního, telefonu. Anonimního telefonu, aby samozřejmě nebylo vidět, mm -hmm. že to. Ale poslal mu to a on to přijal na ten svůj telefon. A on pak později přiznal, jo, já jsem si to četl a považoval jsem to, nepovažoval jsem to za seriózní, nevím, co to bylo. Ale zřejmě mu to ukázalo, jakoby ten, tu pravou tvář jakoby toho těch tlaků v zákulisí protože mezi dáma tím vlastně ta, ta skupina toho pana Pirka a pana Netuky říkala hele ten náš boj od, od toho vedení toho IKEMu musíme dokončit. Prostě, a oni nám kladou překážky, tak sundejme ty rukavice a pojďme zaklakávat taky, a, a, a už se s tím neber, neberme žádné servítky. Něco v tomhle smyslu. A ještě teda použili slovo monusný, jakou to ministr neposlouchá, takže je prase. No a tohle to vlastně asi zřejmě mělo výst k tomu, aby se zastavilo to výběrové řízení. Ale ta síla zřejmě asi pozice premiéra nebo toho úřadu vlády v této kauze byla tak velká, že nakonec přesvědčili ministra Válka, že nechal vlastně to výběrové řízení proběhnout a právě tam došlo k zajímavé věci, že oni si mysleli, že v té nové konstelaci té doby budou mít většinu, že, že to nakonec jako vyhraje ta parta okolo hmm. Netuky a okolo Pirka a ono to výběrové řízení proběhlo v květnu letošního roku a pro ně bohužel prostě vyhrál zase ten staro, starý ředitel pan Stiborek se svým vlastně de facto tím pádem tam zůstal jeho statutární zástupce Jiří Malý. Takže pro toho netuku to bylo vlastně takový jakoby těžký, protože on v tu chvíli jako si chtěl vybojovat nové výběrové řízení a Najednou zjistil, že, že sice vybojoval výběrový řízení, ale obsah mu značí, že nedosáhl svého, protože tam zůstali ty starí. No a, a pak se najednou objevila v polovině srpna velká kauza, tou jsme říkali, s tou lichářskou firmou, Stolichářskou firmou. Hmm. a ta ukázala na to, že vlastně ten um, pan Stiborek je v té jako ředitel ne, ne, neustojitelný a měl by odejít. Což se vlastně stalo odešel a pak hnedka tím pádem padnul i pan Malý a tím pádem vlastně se mohlo zdát, jakože a začalo se vyšetřovat vydírání, jako takové a pan Netuka byl na koni vlastně v tu chvíli a se, si myslím, jako vyhrál jakoby ten celý boj přes ty peripety toho všeho. Ale asi nikdo netušil, že se někdo bude zaobírat těmi dokumenty, protože to celou dobu si myslím, bylo, mohlo být nastaveno tam je od tamého začátku tak, Někým, já neříkám, že přímo gipsem, ale někým zákulisí prostě takový to tahání těch nitek tomu, aby se vlastně ten obsah těch dokumentů úplně nevyšetřoval. Měl by z vašeho pohledu v tento moment ministr Válek rezignovat, nebo je jeho pozice za současných podmínek udržitelná? Já si myslím, že on se úplně jakoby nesprofanoval na kauze IKEM, mhm. pan ministr Válek. On vlastně tak tancoval mezi vejci, abych bych tak řekl. Je nevěděl jako ten úkor, jaký z jedné strany chtěl vyhovět lidem okolo premiéra nebo přímo premiérovi. Na druhou stranu a částí svým koaličním nebo svým stranickým partnerům. A na a druhou tého stranu... reakce k té kauze je taková, řekněme, možná neohrabaná nebo taková nekonkrétní. Tak on má úplně, nemá úplně takový ten cvičený mediální projev. On to není úplně jako politik je duší, že by vyrůstal někde před 20 lety jako, hmm. jako politický manažer, on je to doktor, vážený pan doktor. Uh, a rozumí z to té problematice a rozumí tomu zdravotnictví, ale neumí to asi úplně dobře komunikovat. A proto možná vy, vypadá na první pohled, jako, jako tak divně nepolitické. Hmm. A možná toho zneužívají vlastně i ty konkurenti, pak že jako kritizují. Ale já si myslím, že. Mnohem jako snadnější řešení té situace by bylo, kdyby pan premiér odvolal nebo se zbavil svého poradce, pana Ivana Netuky. Já k tomu jako novinář samozřejmě ne, ani nevyzývám nebo nemůžu. A jenom tak jako analyzuju tu situaci, hmm. že to tak většinou bývá, že když chcete prostě být nadstranický jako premiér a říkat si, tak jako, ať se to vyšetří, přece je to správně. Já do, do, do GIPS nezasahuju, což on říkal, pan premiér, v reakci na ty, naše články. No tak, ale pořád tam nechává jako poradceho člověka, který je z těch dokumentů, který tam jsou ve věci, zadržený vlastně ty, ty dokumenty, tak podezřelý z toho, že se vytvořila nějaká offshoreová struktura divných firm, a že na druhou stranu on taky seděl, pan Netuka, v těch, v těch dobách, kdy se vybíraly ty firmy jako dodavatelé do IKEMu, zároveň na straně IKEMu, jako ten, kdo se podílel na tom výběrovém řízení nějakým způsobem, tak je to minimálně neetický. A prostě, když tady máme politika, který říká, za mě to bude jinak, tak já bych si představoval, že tuhle tu kauzu vyřeší rázněji. Prostě. A to, to mi na tom chybí. To, jestli si to pak odnese nějakým způsobem i pan ministr Válek, nebo jestli neustojí jiné kauzy, to už je prostě otázka dalších, jakoby, kauza dal, dalšího vývoje. Poslední otázka. Jaký tedy další vývoj očekáváte a co plánujete vlastně konkrétně vy v této kauze dál? Tak já nemůžu být konkrétní, ale budu říkat, že budu držet prst na té půdoby, mm -hmm. takže určitě to neznamená, že jsme napsali dva texty a sice jsme rozsvítili velká světla, velké reflektory na tu věc a že už dáme pokoj, to nechci říct, ale ani nemůžu prozrazovat další věci, jestli se za tomu a do jaký míry a k jakým směrem budeme dál věnovat myslím si, že novináři nemají tady být od toho, aby byli souci těch případů, aby se rozřešilo, vyřešilo a teďkom podle toho jednejte. Myslím si, že novináři mají přesně tuhle tu roli rozsvítit světla, podívejte se na to, přinutit, ať na, tu stran, na té straně třeba státní zastupitelství nebo GIPS, anebo i tu politiku na úrovni třeba premiéra k tomu, ať, ať reálně vyhodnocují ta fakta a, a můžete dělat svoji práci dál ale ne, pokud to, to budete držet jenom zase jako v tom, uh, v tom módu, že si budete trvat na tom, že pan Netuka je čistý a, a to, že to hřiště bude pořád nalajnovaný jenom tím, ať to dělá gips a bude to dělat jenom gips, tak uh, tím víc jako si znepřátelujete uh, ty, ty svoje kritiky toho, anebo vůbec jakoby uh, uh, neři, neřešíte ten problém. A když ho neřešíte, tak ten problém zůstává vždycky odevřen. A to je ten problém. Hmm. Tolik tady investigativní novinář Jaroslav Kmenta. Já vám děkuji, že jste se na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou. Taky děkuji a nashledanou. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jen připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na Blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se opět příště. Na viděnou.